Takže ahoj a vítám vás u nového videa, kde bych vám rád ukázal svoje nové PC. To je tahleta bedna, co leží po mé levici. Pro vás je to spíš po pravici, ale pro mě to je po levici. Je to můj nový osobní počítač. Rád bych vám představil komponenty, které jsem použil vevnitř. A potom v další části videa vám ukážu pár záběrů z toho, jak se ten počítač skládal. Takže doufám, že se vám video bude líbit a jdeme si představit ty jednotlivé komponenty. Takže jako první komponentu si představíme grafickou kartu, která je asi v každém herním počítači vlastně středobod celého počítače, vlastně to nejdůležitější, co tam potřebujete. V mém případě je to GeForce GTX 1070, což je vlastně teď asi grafická karta s nejlepším poměrem ceny a výkonu. Protože pokud nechcete dávat za grafickou kartu 20 a více tisíc, tak je tohleto asi nejoptimálnější a zahrajete si dneska vlastně komplet všechny hry na nejlepší rozlišení, nejlepší detaily a tak dále a myslím si, že i do budoucna zhruba plus minus třeba 2-3 roky si furt budete moct dovolit zahrát všechno na ultra detaily. A v mém případě je to teda konkrétně od Asusu, tady ta edice Republic of Gamer, což je docela zajímavá grafická karta. Samozřejmě všechny detaily najdete v popisku videa a vždycky i odkaz na konkrétní komponentu, takže si můžete detailně prohlídnout potom na webu, abych tady nemusel říkat všechny detaily. Každopádně GeForce GTX 1070 to je středobod mého počítače a to je grafická karta. Jako další komponentu asi druhou nejdůležitější, pokud se jedná o herní počítač nebo pro někoho první nejdůležitější je procesor. V mém případě je to procesor Intel Core i5 7600K. Vybral jsem si ho ne tak úplně z důvodu, že bych ho úplně chtěl, ale prostě jsem ho sehnal za dobrou cenu, takže proto ho mám. A myslím si, že je to asi docela optimální věc k té grafické kartě. Samozřejmě zase vám dám do popisku odkaz, takže se můžete podívat na přesné parametry tohle procesoru. Já tady nebudu vyjmenovávat, protože jich je asi spousta, každopádně lidi, co asi se o počítači zajímají, tak asi budou vědět. Jako třetí komponentu si představíme základní desku. V mém případě je to konkrétně zase od značky Asus Z170i, asi je to ičko, pro gaming, tady ta edice. Je to rozměr mini ITX, takže úplně vlastně ta nejmenší deska, co se vlastně dá pořídit. Já jsem ji kupoval hlavně z důvodu toho, že samozřejmě do tohle caseu jiný rozměr než mini ITX nejde, takže ten výběr se samozřejmě hodně zúžil, ale řekl bych, že to není nějak úplně omezující. Samozřejmě má to jisté omezení ve velikosti a má to jisté omezení v tom, že tam třeba dáte pouze 2 moduly na paměti a tak dále, ale i s tím se dá žít a dá se tomu ten počítač třeba přizpůsobit. Jinak, co se konektorů týče, tak to má samozřejmě úplně všechno, co to má mít, až teda na USB-C, to nemá, takže to má jenom USB 3.0 a 3.1, několik prostě portů. Navíc to má teda Wi-Fi a třeba Bluetooth, což se může hodit, si myslím, protože to třeba úplně každá deska nemá. Takže to byla základní deska. Samozřejmě parametry vám zase dám do popisku. Čtvrtý důležitý komponent v počítači je samozřejmě zdroj, nebo někdo ho dá na první místo a tak dále. Každopádně já ho dám v pořadí čtvrtý, ale to ne, že bych ho dával na čtvrté místo, prostě v pořadí je čtvrtý. Takže zdroj, v mém případě je to konkrétně od značky EVGA a je to ten model 550G3. Je to docela novinka, nový zdroj. On má samozřejmě svého předchůdce, to byl označení G2, což je asi logický. A proč jsem si ho vybral, je to asi z důvodu, že je to asi docela optimální zdroj na takovouhle sestavu. Pokud tam máte procesor i5 a 1070 grafickou kartu, tak je to asi tak optimální na to, aby vám ten počítač dobře běžel, dobře makal. A 550 W je asi ideální výkon zdroje. Takže proto tady ta komponenta. Takže jako pátý komponent tady máme systémový disk, v mém případě je použité SSD, což je asi dneska už standardem. V každém prostě moderním počítači by SSD mělo být, ušetří vám prostě hromadu času a je brutálně rychlý. Takže pokud prostě dneska budete skládat počítač, tak určitě se SSD počítejte. A jestli to bude normální 2,5 palcový disk jako SSD nebo tady to provedení M2, tak je to asi jakože jedno. Každopádně M2 prostě jsou občas rychlejší, dokážou nabídnout lepší rychlosti, ale jako reálně to asi prostě nevyužijete. Takže jakékoliv SSD prostě v počítači je fajn a já jsem ho použil jako systémový disk a na pár programů ho používám a prostě vám ušetří spoustu času při práci. Tak jako šestý komponent bych asi jenom zmínil chladič, chladič na procesor teda konkrétně, který jsem použil tady od firmy Noctua, to je rakouská firma, která vyrábí chladiče, takže kdo se asi o komponenty zajímá, tak ví, o co jde. Je to konkrétní model NH L9X65, takže si to zase můžete najít, případně samozřejmě v popisku bude
Odkaz na tenhle chladič, je to takový malinkatý chladič, jak si můžete všimnout, samozřejmě to je uspůsobený všechno té bedně, protože je docela malinkatá, takže tady ten low profile chladič tam prostě musí být, protože nic většího tam nedáte. Samozřejmě se tam dá dát vodní chlazení, ale to samozřejmě stojí daleko víc peněz a asi to třeba na údržbu není tak jednoduchý, to vodní chlazení, takže proto jsem zvolil vzduch a konkrétně tenhle ten chladič. Tak jako další komponenta jsou samozřejmě ramky, od těch nemám krabičku, každopádně je to 16 GB, zhruba 2400 MHz, tuším na frekvenci, je to od značky Kingston, každopádně odkaz bude v popisku, takže se můžete podívat přesně, co jsem osadil za paměti. A ještě navíc samozřejmě je tady terový disk na nějaké hry a takovéhle věci, samozřejmě se sem dá přidat do toho do druhého slotu další disk. Zatím ho používám pouze jenom ten 1 TB, takže to mi zatím na hry stačí. A je tady přidán ještě jeden ventilátor na tuhle zadní stranu, aby vyháněl teplý vzduch ven z caseu. Takže jako poslední komponentu zmíním case, konkrétně je to od značky Inwin model 901, takže si to zase můžete najít a podívat se. A já jsem si ho vybral čistě z důvodu, že se mi prostě hodně líbí. To je asi jediný důvod, si myslím. Tak a teď už se podíváme přímo na to, jak se samotný počítač stavěl.